hlavy takových setík pěti písniček, které jsou z nového splitipička s klukama z Francie z Vominoir, co budou hrát po nás. Bohužel splitko ještě nevyšlo, mělo by být za měsíc. Asi víte, jak ti, kteří listují desky nebo kteří kupují, jak je to s tím listováním, všechno se protahuje. Ale nevadí, jednou to vyjde, říkal to Vera, ten, který to vydal. Takže teď teda těch pět písniček. Zrychlíte? Právě ta rychlost teďka asi přichází, bych řekl. Nepíšte rajta! Musím to zkusit, frajer! Jít? Krátký, a teď bude opravdu asi ta nejrychlejší písnička. Tak jestli to teda dáme v té nadsvětelné rychlosti, co Jiříku? Dáme! Dáme! Takže teď počítejte BPM, no.